zdravit, ale také vám i poděkovat za vaši snahu, abychom nezapomněli, že svoboda není zadarmo, že za svobodu se musí skutečně zápasit. Kéž tedy tato vaše přítomnost na počátku roku 2014, kdy vstupujeme do 25. roku obnovy svobody a suverenity naší země, je touto připomínkou. Díky vám, Bůh vám žehnej.